Strana 22, cvičení 9, přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. No, je to poslední cvičení na téhleté stránce. Co kdybyste to nejdříve zkusili úplně samostatně? Tak si přerušte video a zkuste to. Pozor, jsou tady jednotky v desítkové soustavě, ale jsou tady i plošné jednotky. Pozor. Tak máte? Bezva. Tak jdeme na to. 62 metrů rovná se 620 čeho? Jsou to menší jednotky, je jich 10x více, takže decimetrů. 62 metrů, ale pozor, čtverečných, takže metry čtverečné, a teďka je jich 100x víc. Takže půjdeme dolů. Na decimetry čtverečné. Tak, decimetry, a teďka nesmím zapomenout, tady ty čtverečné. A zase 62 metrů, takže normální jednotky délky 6200, takže 6200 tady máme znovu. Ale čeho? Takhle to byly decimetry 620, 6200, to už jsou centimetry. Tak, jedeme dál. Centimetry čtverečné rovná se 400. Tak já si tady ještě napíšu centimetry čtverečné a budou to menší jednotky a budou to stokrát menší jednotky, takže to budou milimetry čtverečné. Tady je taky stokrát milimetrů čtverečných. 400 cm čtverečných, to jsme tady, a budou čtyři. Takže jdeme doprava k větším jednotkám a těch bude zase, to je, jak je to u těch plošných, 100 menších tvoří jednu větší, takže to budou decimetry a nesmím zapomenout na čtverečné. A teď jsem tady, 2 decimetry čtverečné, Aha, 200, takže to jdu vlastně zpátky centimetrů čtverečných. Tak, trošku jsem si tady pomohl takovou zjednodušenou tabulkou. Podíváme se na řešení. Tak, důležité, že jsme se nespletli v těch délkových jednotkách a plošných jednotkách. Že jsme u plošných jednotek nezapomněli ty dvojčičky, takže to máme správně. Tak, já vám přeju, ať se vám převody jednotek Ať těch normálních nebo těch plošných vždycky daří.